Teď nám již nic nebrání v pohybu na obou lyžích, nejdříve opět na rovině. Tam, kde se vleku nedočkáme, nejsnáze vystoupáme bokem. Vlastní jízdu z kopce zahajujeme prvním pokusem, který je z mírného svahu s bezpečným dojezdem do roviny. Dále pak pokračujeme různými cvičeními, abychom si na zkus zvykli a přirozeně se na lyžích rozhýbali. Od jednodušších typů přecházíme ke složitějším.